Bratři a sestry, moji milí mladí přátelé, když jsem se dozvěděl, že mám při dnešní... To radši sundám, doufám, že to bez toho nebude vadit. Když jsem se dozvěděl, že mám při dnešní bohoslužbě kázat, tak mě to nenechalo úplně klidným. Protože když jsem si představil, že tady bude několik tisíc nadšených mladých lidí a vedle toho zhruba stovka kritických kněží a pár biskupů, tak to se člověk necítí úplně dobře. A ten můj určitý neklid se ještě prohloubil, když jsem se podíval do nějakého toho rozpisu a zjistil jsem, jaké je téma dnešního dne. Buď sám sebou. Já si vám hned na začátku přiznám a možná pořadatele trochu vyděsím, že tohleto dneska tak často používané úsloví moc nemám rád. My to často v církvi říkáme, buď sebou, buď sám sebou, hlavně buď sám sebou, na nic a na nikoho se neohlížej. A mně přijde, že to velmi často je vlastně dost zavádějící. Co tím myslí? Před několika lety, bylo to tuším asi 2 roky po jeho zvolení, když už začaly vycházet ty první knihy o papeži Františkovi, tak jsem si taky jednu přečetl. Velmi se mi líbila. A v té knize jedna kapitola je nadepsaná Buď sám sebou. A autor té knihy se vrací k okamžiku papežova zvolení toho 13. března, když tam večer už byla tma, vystoupí na balkon svatopetrské baziliky, je jinak oblečený, neměl na sobě takovou tu klasickou papežskou červenou drahou mozetu, neměl na sebe šperky ozdobený zlatý pektorál. Když tam přišel, tak neřekl něco zbožného, ale šokujícím lidem řekl dobrý večer. A když pak odcházel, tak je všechny poprosil, aby se za ně modlili a pokorně se sklonil, aby se skutečně od nich vyprosil jejich požehnání a jejich modlitbu. A teď si dovolím kousek přečíst z té citované knihy. Nesledovali jsme ten večer člověka, který se snaží jednat jako papež. Sledovali jsme člověka, který se nebojí být sám sebou. Těch prvních 48 hodin za tu dobu mi 2 známí nezávisle sdělovali tentýž postřeh. Senzace. Zdá se, že tenhle chlapík se opravdu nejlépe cítí, když je sám sebou a na nic si nehraje. A je to přesně tak. Být sám sebou a na nic si nehrát. Vědět, kdo jsme a znát svoje dobré i špatné stránky. A nalézt v sobě odvahu být nejen sám sebou, ale být zároveň nejlepší verzí sebe sama. Nejen být sám sebou, najít v sobě odvahu být nejlepší verzí sebe sama. To je to, oč jde, moji milí mladí přátelé. A autor potom dál v té knize, v té kapitole vybízí, aby se čtenáři a lidé nebáli zpytovat své nitro, nebáli se vidět, že zdaleka ne všechno, co je v nás a čím jsme sami sebou, je dobré a krásné. Každý člověk má své nedostatky, se kterými je třeba bojovat, abychom se stávali nejlepší verzí svého vlastního já. A i když nebudu třeba celý schopen přemoci zejména některé své nedostatky a slabosti, tak přesto jsem jedinečný, cenný a krásný. Organizátoři vybrali pro tuto dnešní bohoslužbu 2 čtení, která nám staví před oči 2 biblické postavy. A klidně obě ty postavy, o kterých jsme slyšeli, mohli zůstat být sami sebou. A měli k tomu solidní důvody. Protože Šavel byl horlivý a zapálený, byl akční, byl úspěšný, měl v tehdejší společnosti před těmi náboženskými politickými představiteli skoro všude otevřené dveře. Když o něco požádal, tak mu to dali, tak jde do toho Damašku se speciálními pověřovacími listy. No a nebo když se podíváme na toho Natanaele z Evangelia, zřejmě budoucího apoštola Bartoloměje,
tak o něm přece sám Ježíš v tom evangeliu říká obrovskou pochvalu. To je pravý Izraelita, ve kterém není lsti. Oni mohli zůstat v tom stavu, jakém byli. Měli být na co hrdí a pyšní, a čím se chlubit. Ale když se oba dva setkají s Kristem, myslím, opravdu setkají, ne že o něm slyšeli nebo něco jen někde četli, opravdu se setkají s Kristem, naslouchají mu, nechají se jim vést, tak to všechno dostává úplně jiný rozměr. To jejich vlastní já. A zjistí, že oba potřebují nové nebo hluboké, úplně jiné obrácení. Pojďme se znovu na ty dvě postavy podívat. Tak začnu třeba u toho Natanaela z Evangelia. Slyšeli jsme, že Filip se setká s Kristem, je jim osloven a chce k němu přivést Natanaela, váhajícího a ironického chlapíka, který už z dálky, ještě než stačí něco říci, tak o sobě samotném slyší z Kristových úst něco nesmírně pozitivního. To je pravý Izraelita, ve kterém není lsti. Jakoby mu Kristus říkal, ty nemáš v sobě nic z toho lstivého hada z rajské zahrady, který svedl tu nebožačku Evu a ona pak svede Adama a pak se to všechno spustí. A my dodneška to cítíme následky tohodle toho prvního přestoupení. Nebo jakoby mu Kristus tomu Natanaelovi říkal, vidím, že v tobě nic není z tvého praotce Jákoba. Jak o tom čteme v Genezi 27. kapitoli, kde Jákob lstí získá požehnání místo svého dvojčete druhého bratra. Víte, třeba ten Jákob, to je velmi zajímavé, ten nás může oslovit. On šel v životě cestou, nebo se rozhodl, že půjde cestou, že se bude maximálně snažit urvat všechno pro sebe. Na úkol bratra a kdyby to tak šlo dál, tak možná na úkol kohokoliv jiného. Kdyby do jeho života nebyl býval vstoupil Bůh, Hospodin. A Hospodin do jeho života vstoupí, svede s ním noční souboj, z kterého Jákob sice vyjde zraněný, ale Bohem proměněný a s novým jménem, Izrael. Natanael je tedy, když se vrátíme do Nového zákona, autentický věrný člen Božího lidu, ale potřebuje se setkat s Kristem. Tak jako to, moji milí přátelé, potřebujeme se setkat s Kristem. Ježíš stejně o nás, jako o Natanaelovi ví, sleduje naši životní cestu, čeká na nás, už možná strašně dlouho, vidí do našeho srdce a zná nás jako nikdo jiný na tomto světě. Nejsme pro něho neznámí a cizí, nejsme mu lhostejní. A nebojme se, je to stejné, nebo bude to stejné jako u Natanaela. On nás na prvním místě vidí pozitivně. Ježíš mu nevyčetl jeho ironii, jeho kritičnost, jeho váhavost, jeho pomalost, ale říká mu, ty jsi pravý Izraelity, pojď ke mně. Vidí ho pozitivně. On ví, že máme své slabosti, své hříchy, ale také, že se snažíme být pravdiví, že nám v životě o něco jde, že bojujeme, že je to někdy opravdu těžké. A i o nás může platit to, co nakonec, čím vrcholilo to dnešní evangelium, uvidíš ještě větší věci, když mě přijmeš jako pána svého života. No a budoucí svatý Pavel, tedy ještě stále ten neobrácený Šabel. Víte, je zajímavé, že když se s ním poprvé v písmu setkáme, nevím, jak máte rádi umění, většinou, co já jsem viděl svatého Pavla někde vyobrazeného, tak to bývá takový starý, mohutný pán s dlouhými vousy, jako mají třeba někteří kněží,
a ještě v ruce má buď to meč, anebo knihu. Ale prosím vás, tohle to je fikce umělců. My když se s Pavlem setkáme v Bibli, tak je tam přímo řečeno, 7. kapitola Skutků apoštolů, že to byl mladý muž, nebo dokonce mladíček. Byl vám strašně blízký, byl jako jeden z vás. A u jeho nohou si složí své šaty, své pláště ti, kteří zabijí, ukamenují Štěpána. To je první moment, kdy se s ním setkáváme, s mladým člověkem, který kouká na tu justiční vraždu. A myslím, že ten Pšavel vám může být sympatický a je, a že k němu ještě prohloubíte vztah v tomto týdnu, protože on je inteligentní, je nadšený, je snažící se, je ambiciózní, ale bohužel také chybující a v některých věcech naprosto pomýlený. Tím přece začínalo to dnešní první čtení tou větou. Šavel soptil hrozbami a hořel touhou zabíjet učedníky páně. Tedy tento mladý, sympatický chlapík je nesmlouvavý, nesmiřitelný vůči těm, kteří smýšlejí jinak než on. Nemůže je vystát, že mají jiné smýšlení. Absolutizuje svou vlastní identitu a své vlastní přesvědčení. To, jak on je sám sebou, teď právě. A redukuje toho druhého člověka na potenciálního nebo skutečného nepřítele. S nímž je nutno bojovat, nebo proti němuž je nutno bojovat, a kterého je také potřeba odstranit. Zbavit se ho. A nehrozí, prosím vás, také toto vám, mnoha mladým lidem dnešní doby, kteří jste denně vystaveni tolikeré mediální masáži v nejrůznějších problematikách a tématech. Šavel je mladý, zapálený ideolog, rozhněvaný, bojovný, ale jsou to ty pravé vlastnosti věřícího člověka? Ano, jsou, ale musí být zásadním způsobem kultivované. Šavel věřil v Boha, hluboce v něj věřil, ale i ta jeho víra byla posunutá, pokroucená. Ale on naštěstí dovolí pánu, který je přesto všechno v tom jeho obrácení tak mírný a láskyplný, aby mu proměnil srdce. A tak se z něho stane nakonec postava, která ovlivní světové dějiny jako málo kdo jiný. Je to pravda, nepřeháním, protože on je symbolem evangelizace světa a jestli něco proměnilo světové dějiny, tak je to křesťanství jako málo co jiného. A zkuste si sami položit otázku, jestli potom také netoužíte jako mladí nadšení lidé změnit svět, měnit lidi kolem sebe, to je Šavel. Dovolte tedy, prosím, pánu, aby se v Hradci opravdu dotkl vašeho srdce. Jako se dotkl srdce apoštola budoucího Pavla před branami Damašku. A on se jako plod toho svého obrácení nakonec nechá pokřtít. Vy už to asi většinou jste, ale možná váháte, jestli přistoupit k svátosti biřmování. Možná jste už dlouho nebyli u pořádné zpovědi, nebo třeba ještě nikdy v životě u celoživotní zpovědi. A nebo něco dalšího, co vám pomůže vykročit, udělat nový krok, stát se v tom nejlepším slova smyslu sami sebou. Dneska je památka svaté Kláry. Úžasné, mladé, krásné ženy. Já si pamatuju, a tím už skončím, když jsem byl ve vašem věku, nebo možná trošku starší, tehdy ještě za komunistů jsem studoval v Praze Českou zemědělskou univerzitu, tedy Vysokou školu zemědělskou tehdy, tak mě jednou pozvali moji známí, abych se šel podívat večer na nějaký film, to tehdy vůbec nebylo samozřejmé, dívat se na nějaký náboženský film a byl to film o svatém Františkovi. A já si dodneska pamatuju scénu, která mě tehdy nesmírně hluboce obrátila.
obrátila a ovlivnila. Byla to scéna, kde si představte sympatického mladého kluka, sympatickou, krásnou mladou holku, sedí tam nebo stojí tam spolu, je jasné, že to mezi nimi jiskří, jako je to normální mezi mladými muži, kluky a holkami. A v tu jednu chvíli říká Klára tomu Františkovi: Františku, lidé říkají, že jsi se zbláznil, protože jsi začal víru brát vážně, protože jsi se obrátil, už nejsi ten, který chce jenom bojovat a dobývat srdce holek a je mu jedno, s kým se vyspí a kde se s ní vyspí a po onocích se opíjí a dělá všechno možné. Lidé říkají, že jsi blázen, ale já si myslím, že jsi byl blázen předtím, když jsi žil tímhle způsobem života. Naštěstí jsi konečně uvěřil a začal brát Krista vážně. A teď jsi konečně teprve opravdu sám sebou a buď tím.